zprávu z jednoho světa, a sice, že dobrá společnost se počínaje dnešním dnem stala zlatým promítačem. A to nejen takovým, dokonce prvním v historii. Právě. Jo! Tady v tak, abych se teda představil, mé jméno je Tomáš Dostálek, já jsem součástí spolku Dobrá společnost, což je parta kamarádů chotěbořských, nás 6 nebo 7. Kromě Promítej i ty organizujeme spoustu dalších kulturních akcí, například čtenářské dílny, dobro pikniky, adventní poetické setkání, takže opravdu je toho hodně. A co je taky zajímavé, je ten prostor, ve kterém se nahrává tohle interview, což je komunitní centrum Zastávka 194, které jsme pořídili v minulém roce a snažíme se zde vlastně vybudovat právě nějaké centrum kulturní pro chotěbořské občany. Nejdřív jsme začali si promítat doma v obyváku vysloveně a pak prostě mi začalo dávat větší smysl dát šanci veřejnosti, aby viděli ty filmy, ty dokumenty, které vidíme my sami doma. Promítáme už déle než 4 roky, máme za sebou v tuhle chvíli 15 promítání, dneska nás čeká 16. V tuhle chvíli zveme na každou projekci hosta, ze začátku jsme to nedělali, případně jsme zvali jenom chotěbořáky, ale nyní nám začal dát větší smysl zvát opravdu kvalitní hosty, většinou z Prahy, a takže v tuhle chvíli to bez hostů nepromítáme už. Co bych vzkázal ostatním promítačům, asi jednoduchý, promítejte stále dál, promítejte stále víc.